Takže nazdar lidi, já vás chci vítat v dnešního ukrytu s Idostem a s... A, já jsem. Zdarec lidi. Jsem si najednou nemohl vzpomenout na jméno. To je divný. No nic, právě teď jsem v mém skladě, který právě dodělávám. Kdy to jsme? No samozřejmě jsem udělal trošku pár změn o tom, jak to chci mít. Tak. Takže tohle si nevšímejte, jo, prostě. Ale? Jde na sklop dát ten obraz? Ne. Myslím, že ne. Půjde. Takže toto je můj baráček, jako rozhodli jsme si, našel jsem takovýhle krásný ostrůvek, jo. Tohle stavěl jinak, no já no. Ty jsi nic nehledal, vole. No hledal. No hledal, když se mi to nesekalo. Tohle je prostě fuj. To se mi nelíbí tohle, to je, že to bude stavit nahoře takovýhle humus. No a tohle je vlastně Romanovo, ten si to tu rozstavil. Pak dále, tohle je moje, tohle mělo být původně bazén, jo, nedivte se. Ale protože mi tu nějak nejde voda, to prozatím, tak zatím je to... kadibouda. Trací díra. A tohle je vlastně můj vstup do toho. A teď si všimnete, že tu prostě úplně... Jenom trůn prostě. Úplně božský. Hej, můj si ještě neukázal. No to ti ukážu až potom, ale ty seš tady. Takhle úplně epický trůn, jo. Prostě na něm sedím každý den. Z tu dřu prdel akorát. A řeknu si, to se mi nelíbí. A udělám hop. Šup. Zavřu. A půjdeme. Najednou je tu tajný východ. Nikdo by to nečekal. Zmáčkneme puntík. A i to hajdu. Tak. Tohle tady je můj sklad, který si dělám. Jo. Doufám, že Roman nepovolil. Jo, dobrý. Tak. Nejkrásný sklad si dělám. Tak. Ale. Takovýhle skládek tu budeme mít. Takovou skládku. Hop. Škoda, že nejdou dělat takový ty tajní čestky. Tak se mi líbily. Jsem ti zavřel. Jo? Ale já měl zavřeno, vole. Ne, neměl. Ne? No dobré. To je divný. Můžu se tam dostat i přes ten zámek. Hmm. Já se tam můžu dostat i vlastně takhle, ne? Shit, jo, dobrý. Takhle to postavíme krásný sklad. Že jsme se rozhodli, že se prostě nás nebavilo, prostě mě nebavilo být na tom hradu a už se mi tam nelíbilo, prostě byl to humus. Ne, taky ne, vlastně starý. Ne. A tak jsme si řekli a udělali jsme si resku a tady budeme různě všecko možného stavět. Tak. To jen tak pro info, na začátek. Takže tohle je můj baráček, takový, já bych tomu řekl, odpočinkový sídlo. Jinak, kdyby si chtěl hodně písku, tak já ti ho přinesu. No, pohodě. Tady v té čestce jsou dia, ale do té asi nemůžeš. Můžu. Jo? Tak takhle, nebojte se, tyhle čestky tu vůbec nebudou. Tyhle ty pece tu nebudou. No, to nebude, no. A tady já jsem řekl, že tady postavím, takhle bude most od mýho baráčku vlastně takhle. A tady bude taková místnost společenská, kde budou bedny, bude to takový ohromný sklad, bude tam i společný enchant. A to ten obrovský sklad tam bude pro to, co nepotřebujete prostě, takže to tam dáte, kdyby to někdo potřeboval jiný. Tak, my se teď spustíme do toho skladu, aby jsme ho měli co nejdřív a nejlíp. Takže právě proto tu. Tak já jsem si to rozmyslel, že neudělám obyčejný sklad, takže se to trošku uděláme takovej jináčí. S kreativem. No tak jako, proč ne, když jsem extra VIPčko, tak jako, když si to zaplatíš, tak proč ne. Jinak dneska jsem si viděl 500, ale to. To je úplně mimo. Jo, to je úplně mimo, no. ale jsem vidíte, že si umí člověk i vydělat, i když je takhle mlád. Když na to máte prostředky. Akorát jsem chtěl říct, že videa z Shake and Fidget nebudou. Takže ty...
takže já s nima končím a budu jen z Dragonsangu. A ty ještě možná ani taky nebudou. To se ještě rozmyslím. Opět si svůj štrůdl. Jaký štrůdl, vole, co to meleš? Ty štrůdle, vole, co to meleš. Já nechci, aby mi do mýho skladu novýho kapalo, takže do žádný kapání nebude, vole. Prostě je to můj nový sklad a v něm nebude nic kapat, vole. To bude nejlepší sklad na světě, vole, tohleto. Ergo jsem byl blbě. Ale? Jedině to udělat takhle. Pojďme se pak podívat, co tady kutí je, nás, protože my tu kutíme úplně nejhezčí věc, což je sklad. A v tom skladu nebude enchant. Enchant budeme společný, proč bych se já tu s ním piplal. Sice jako dám si sem do skladu enderchestku, to jako jo, ale nebudu se tu proplat s žádným tím. Žádným enchantem. Jen bude ve společenské místnosti. Nebo ve společenském baráku, nebo tak nějak. Teď si štvůj strůdu. Mně se líbí hrozně kvarc, tak proto to z toho dělám. Jo, takže... to bude zajímavý tady to. Co ten můj, ten? Ne, ten tady to, co tu teď robit. Já. Já si zamknu ten puntík, abys mi sem nelez. Dítě je zamklej. Není. To zní, jo? Jo, otevřel. Je? Já si mohl jít podívat. Ne, já ho otevřel. Jak otevřel? Jsem dal lomeno unlock. Ne, je. Lomeno modify. Ne, když normálně disrupt door is locked with a magic spell. A jak to, že jsi to otevřel? No to jsou totiž bugy. Musíš furt mačkat. Furt. Hele, čum. Formačka. A teď se máčknu na puntík. Vidíš? To se, no, jako nikdo cizí se nemůže probugovat. Může. Nemůže. To jsou bugy. No, ne, ale ono to nepustí ani otevřít. Jo, vlastně to je ten puntík, ani nepustí, viď? No, to je pravda. Ne, jak jsem sem chci dát. Nedám tohle, sem dám. Opět si švůj štrůdl. Ty se štrůdnem už do prdě, no, s nějakým štrůdlem furt, vole, tady mele. Furt štrůdle, vole. Furt štrůdlo. Chichy, chopu, chyche. Hele, prosím tě, dosta dej den. Ne. Prosím. Seš mej. Jdem se podívat nahoru, co tam kutí. No, a tady budou bedny. Tady v zemi budou. Nebudou samozřejmě země, ale nevím, proč jsem ho udělal takhle debilně. To opravdu nechápu. Že jsem debil. Jo, to je ono. Ale teď budu potřebovat ještě tohle. Šup. Počkat. Ještě ender truhlu. Ender truhlu. Jo, přesně tuhle ender truhlu. Přesně tuhle ender truhlu. Šuš, ať to máme už pořádně. Když už. A tohle taky není špatný, když o tom tak přemýšlím. No, ale už je to jedno, jestli to bude takhle nebo takhle. A tady mi to není jedno. Takhle to musí být. Ne, fuj, takhle. A dáme třeba za to. Dáme to. Je budou četky. Tak bych to možná udělal třeba tak. Jo, a tam bude černo. Černo pro. Akorát to nejde otevřít, protože mám kreativ. To je fakt drsný. Tady jedno, jestli to bude tak nebo tak. A nebo bych dal sem jednu enter truhlu, A ne, necháme to takto. A tady bude posvátné místo. A tam bude nejlépe prostě moje věci, jako je brnko a takhle. Tak, čestka. Já pak tě potřebuji na něco tady dole, jo, takže
To jen ale až za chvíli, teď ne. Mhm. Já si tuto zamknu, aby tam nikdo nevletěl. Tak. Nemůžeš udělat takovou střechu, jako mám já, třeba ze schodů? Já ji udělám. Jo. Já bych se to jen tak jsem říkal. Truhlí. Jo, ještě budu potřebovat i ten framey. Ty jsou tady, jo, super. Ty nebudu potřebovat, nebudu potřebovat skly. Takhle by to bylo strašný. Vlastně na celém baráku snad záleží střecha, jo. Já mám hezkou. Myslím. Ne. Oh my god. Ale to se mi nelíbí. Pak jim ukáž můj zbrusinový baráček, hlavně zevnitř. Hele, bude to takový, já tam dělám experimenty, jo, takže to nečekej, že to bude nějaký zázrak. On to není žádný zázrak, ale tak co si můžete myslet od jiného se, jako. No tak ten tvůj zase, hlavně že je z kreativu. Hlavně, že je z redstone. Jej, já jsem ještě plácnu, to je dobrý nápad a já jsem si nevzal ten ruditový blok, já jsem debil. Jej, já řekni, že jsem debil. Jsi debil. Pro dnešek, jo. O, děkuji moc krát. O, počkej, to není špatný. To není špatný. Že jsi debil? No. To není vůbec špatný. Hej! Svěť, vole. Hej, to svítí. To není vůbec špatný. Ho, jsem borec. Tak. Ale já tam chtěla dát čestku. Podle mě to teda hezký ten barák. Teď ne teda. Ta střecha tam ještě. Já to udělám takhle. Ta střecha tam ještě straší. To je pravda. A můžu takhle udělat? Nemůžu. Kurňa, já potřebuji. To je blbý. Já nevím, jak to udělám. Dobrý, oni to nejstejný. By to mělo být stejný. Tady budou čestky. Tady je sloup, a tady bude taky sloup teda. Jo, asi je to stejný. Opět ty svůj strudo. Jo, asi jo. Ty vole, buď už s tím sticha. Jsi fakt hypouš, vole, hypouš, hyperaktiv. Ticho. Aj, ty tichá, aj, čaj, daj, vole, nebo jak to bylo. Good afternoon, vole. Jo, to jsi zapomněl říct, že máme druhou hodinu němčiny a už jsme se učili. Neříkej. To sklopni. Ne. Upesíčů, vyšlu. Ty vole, buď už z nich. Než, promiň, ale já jsem hodně dementní. No, neříkej. A to jsem musel říct, sorry. No, ale je to fakt. Já jsi mi na to skočil. Mně se furt teď opakuje to v hlavě. Tobě se furt opakuješ trůlo. Ty vole, já vyhodil ten interframe, no to mě posar. Já jsem ale fakt debil. Jsi? No teď jsem vyhodil ten rec. To prdel. A on mi zmizel. Je nás? No. Ty máš kůži, vole? Nemám. No to je v prdeli. Nemáš kůži, vole? Jo, to mám. Jo, to je tak jsi šikovnej. Šikovnej kluk. Dobré. Tak já jdu vykraftit krumpáč a lopatu. Dobře, sklad bych mě byl hotov, dámy a pánové, právě jsem skončil se sklady. Teď si napíšu GM 0, jo. A kde se to je nás? Mhm. Mně se zase přepnul invent. Já nechápu proč, ale mně se ztratil prostě už druhý krumpáč. Tak to vypadá dost divně. Epicky. A zmizí mi prostě všechny věci. Musím se je uklízet do čestek.
Potřeboval bych redstone lampu. Nemám. Jak se dělá redstone lampa? Z jednoho redstoneu. Ne, ze 4 redstoneů a z jednoho z toho. Světlitu? A jak se to jako dává? Cože to? Jak se to dává? Já ti to udělám. Hoď mi stack redstoneů, nebo teda 4 stacky redstoneů. Tak toho já ti to udělám. Redstone nemám světlit. No a to potřebuje 4 světlity na jednu lampu, vole. No, tak to podě... Dávky, dvě IP. Do prdele, já jsem debil. Kolik že chceš? Ježíš, ještě tři emoty. No tak home. Co já nemám světlitů. Se z toho můžete i Světlit a rudit hlavně. Rudit, ten nemám. To máš blbý. Ještě tak to postav v kreativu. Ach jo, ty vole, proč Ale nemám počkej, nebo... kreativu? Jo, počkej. Ale ono mi to stejně nepůjde bez páček, ne? No, nebo mu redstone torček. To je blbý, to ne. A když bych tu páčku zapnul a pak ji Vole, rozkopal? kam to chceš? Na Není kam, strop? já to nemůžu, já tam budou vidět ty redstone, ty. Tak když tam uděláš střechu. Ne, to ne. Dobře. Já to udělám Já jdu jinak. na to. Já potřebuju GMko. Ne, proč potřebuju GMko? Do prdina jsem se zavřel zrovna. Já jsem Kokosaurus. I to si. Počkej, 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 počkej. Co jsem to tady chtěl? Jo, že jsem nebyl a že jsem jo, jasný. Že jsem nebyl a to ne. Oh my god, já jsem fakt ale kokot. Si. Jo, takhle to udělám, to je humus. Ne. Jo. Oh my god, ty jsi zlej. Já vím. Neříkej. No, říkám. No, neříkej. No, neříkej. Ti. Šmejdy, nevím co. Hovne, Co ty je? hovne, Co ty je? hovne. Co je? Co je? Ne. Chychy, chocho, heche. Ho, je. Ty vole, já jsem vytlamený dneska. A No, nevím ale já proč. taky, představ si. Pro dneska je den výtlemu. To je z toho, že jsme natáčeli ten Far Cry. To bude ono. A už ho vydali. Ještě jsem ho nevydal. No, tak ho běž vydat, vole. Jsem na něj teď. Jsi Ty kr... hovado, takovej dobrý Far Cry, kde jsme nedělali ani jednu misi. Chichy, cheche, chocho. Vole. Ten Takový to byl. dobrý Far Cry, že jsme neudělali ani jednu misi. Hele, Oh, je. A teď mi to nejde položit schod. jdu s Ano. tepocem. Ne. Dělej, musíš. Ale já ty vole tu dělám něco. Musíš. Nemusím, polib mi. Dělej. Polib mi. Prdel. Ty vole. Neříkej. Ne, já jsem kokot. Čus. Čus. Počkej, ty jdeš pryč? Kam pryč? Já nevím. Já hlavně nevím, co meleš. Říkám čus, jak se tady vidíme, ne? Kde jsi? Jo, čau. Líbí se ti můj ultimátní sklad? Jak si to udělal ten z toho lampy? Jsem dal redstone lampu a potom jsem dal takhle rudit blok. Jak to? A můžeš tam dát třeba i torčku a takhle, ty vole to tohle. Chichy, Ne, cheche, hoho. Co chceš tam udělat, nebo co jsi chtěl? jenom se ti chci zeptat, jestli je to hezký, ale ono to hezký Jo, já není. se jdu zeptat. Co je hezký? To nahoře? Ty král. Hele, jestli chceš slyšet můj názor, tak tohle vypadá, kdyby jsi byl v nějakým... Disco. ne, jako pochceném království. Oh, já vím, no. Ale... Pochceném království, oh my god. Oh! Oh nic. Ty vole, dělej, se tam. Ty krásou. Jakej. Oh my god, já nemám světlit. Oh, vole, vidíš, co děláš. A, šikovnej, jo. A kde je světlit, vole?
Tady. A. Ty vole. Hele, proč máš tady, vole, tenhle, tyhle ty bloky a proč máš tady počúraný království, vole? Já nevím, ono je nejistí. Hej, jak se píšou ty joby? Lomeno, jobs, join horník? No já si. Are you already in job horník? A já měl přes tím i job horníka, aspoň myslím. No ne, blbý, ale že... Já se tu zavřu, půjdu dolů. Je nás, potřebuji, pojď sem ke mně, potřebuji něco zjistit. Máš smůlu. Prosím tě, já taky k tobě šel. A řekl jsem ti, že to je počúraný království. No, tím jsme urazil. Ale já potřebuji zjistit, jestli můžeš otevřít moje čestky tam dole. Nemůžu. Fakt jsi to zkoušel? Jo, fakt jsem to zkoušel. Ukaž mi to. Máš zbraň. Dik. Jo, super, díky. Můžeš jít. Máš unban. Kurva. Jeee, mám dřevo. Tak vypadni. Já tě to nechci. Ne! Počkej, já jdu zamknout. Já si to loknu, počkej. Lok. Hop. A už se nedostaneš pryč. Jo, počkej, ty si použil home. Do prdele. Ne, nepoužila jsem, zatím vyletěl. Fakt? Sakra. Oh my god, proč jsem tak vytlemenej. No. Dobrý, to je humus. Jej, já to loknul. To není fér tohle. Já to loknul. Jak jsem mohl otevřít? Oh my god. O jednoduše. Ty vole, moje tajná schovka, oni... Ty jsi to otevřel ty? Jo, že jsem chtěl, abys to zavřel. Ty kokos, to je moje, nech to bejt. Já jdu kopat. Dia. No, šestý účinek, šestý, nebo... Ty vole, je nás, nechceš hezký krumpáč? Je, čau. Tady máš krumpáč. Ode mě. Hezký, co? Docela jo. On si ho nech. Ty ho potřebuješ hodně, ty máš ten něžný dotek, protože ty hodně kopeš a kopu jenom dia, tak proto jsem ti hodně... Jo, no. Aby si mohl kopat jako rovnou už i ten shooter, víš? Abys to nemusel vypalovat. Jo, no, to je pravda. Jsem šikovnej, to. Ty vole, co na tom je? Ty vole, na tom není účinnost. Oh my god. On ti zavřel. Ježíš Maria. Já mám tady home, nejde nějak zmazat home? Ne. To je v prdeli. To se musím zeptat Romana. Ty jsi zavřel, ty jsi fakt koko. Ty vole. Ty s ním mám fakt jako... Jak dlouho nahrávám? Já nevím. Hovno. Tebe musím jít domů. Opět si svůj štrudl. Ty do prdele štrudl. Promiň, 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 promiň. A tady je účinnost. Účinnost, trojka, čtyřku si vezmu. Tak. No takhle to je. Barbdia, tak. Tak se mi to líbí. Šum. Číňanek. A jsme tady. Víš, co je pěkný? Kvarc a nedr. Briky. To je fakt hustý. Hele? Já až nakopu 30. level a enchantnu si meč. Tak já pak něco zkusím. Uděláme si nedr portál. A nechceš nedr briky? No co? Že bys si zdal k tomu kvarcu, že bys to nějak zkombinoval třeba. Krása, už jsem to vylepšil. Počuraný království už nebude? Se tam už dal jeden blok dřeva, takže už je to normální. Takže to bude ještě větší počuraný království. Ne, ne, proč ne. Tam máš všude, proč tam máš ten světlý, ten je hnusný. Ne, právě, že mě se hrozně líbí. Mně se víc líbí teda ten redstone lampa. A jo, že tam jsou ty hnusy. Co, kde jsou hnusy? Když to, tady jsou a víš, co je sranda? Že třeba když ráno, já bych ti to dokázal tak udělat, že by ráno to nesvítilo, kdyby až bude večer, že by to svítilo. Kdyby se hele. To nelíbilo. Hele, tak nemůžeš mi nějak dát rudit bloky. Ne, nemůžu. Ale můžu ti je postavit na jakýkoliv místo.
Jo, fakt? Jo. Ale víš, co já ti udělám? Já ti udělám, že ti to ráno nebude svítit, že ti to teď nebude svítit, že to bude vyplý. Až bude večer, že to bude zaplý. Chceš? Ne. To je stejné, jako kdybych tam dal ten rudý blok, akorát tam dám světlo, já nevím, jak se tam nadal. Že by tam, když bude tma, že ti to bude svítit. Že když bude světlo, takže ti to nebude svítit. Chtěl bys? Mm-mm. Ty vole, já furt musím psát humus, stavba, to mě sere. To je humus. Počkej, ty si tam dáš ty? No, tady. No, je to tam pak nandat. No, vpak, ale až. Já už stejně asi půjdu. Co, tak brzo. No, já se cítím na ordinaci. Jseš kokos. Už se může dívat na ordinaci, ve. Jsi jak bába. No já vím. Počkej, nemáš dřevo? Jo. Dáš? Kolik? Už tak. Mám půl. Tak dej půl. Máš ho vedle mýho baráku. Jo, dík. Chceš něco vrátit, nebo se ho můžu nechat? Ne, nechci. Díky. Si kouknu, kolik mám money. Jsem docela dost koupal. 52 tisíc. Celkem dost, ne? Chci něco dojdu koupit. Ty vole, já měl jednou našetřený asi 2 miliony a já všechny proházel. Já mám teprve 2000. O, na to, že jsem měl před hodinou nula. Dej mi krumpáč nějaký. Chceš krumpáč? Ty prdele. Ne, já mám. Já jenže si tu odbořím bloky a vykopal jsem toho nějak moc. No nic, já půjdu. Ne, jen já se ještě toč, chvilku. Ne, dotočím. Poším. Tak ne. Chceš ne. Já to budu točit sám, jo, děláš si ze mě prděl, ne? Vole, jako největší kokot. Je, já jsem kokot. Ten jak veštve. Co jim já? Ten Jakub. Mě taky, že staví nahoře. To bude no, to taky, ale jako, že mi tady začne z ničeho nic zničit barák. A pak řekni, že to je hezký. No. Oh my god, já mám strašně moc mečů. Nechceš ne, meč? Fakt, líbí se ti to trošku aspoň? Z hlediska designu, paška, já se dojde ještě podívat. Je, já jsem se tu zavřel. To je humus. Otevři se. Moment, ještě není. Ještě to není dodělený. Až doděláš střechu. No to jo, no. Mně se tu nelíbí moc ten kvarc, protože ty to máš stone bricku a z toho, z pískovce a máš tu najednou, no, jako... No. Dalo by se na to zvyknout. A neříkám, že to je špatný, ale... Je to průměr. Takhle staví ty, co začne. Jak bych to řekl, počkej chvíli, já si to rozmyslím. Takhle staví ty, co neumí stavět. No jo, to jsem já. Protože oni staví takovýhle ty kostičkové, jakoby tohleto. Co? No jako... kostičkovan. Já neříkám, že to není špatný, jo, jako takhle něco postavit, ale oni staví takovýhle kostičkovan a jako neříkám, že to je špatný, zlepšil ses, ale je to furt pošuraný království. Dole si nechám ale světlit a nahoře budou redstone. No, já prostě švětlit nemám rád, ale jako David, z hlediska tvýho bych řekl, že to je moc dobrý. Na tebe jo. Někde znám. No tak ty, když bych měl na červenou vlnu modrou a tady ty kraviny, tyve, tak tyve... To by bylo hezky, já mám taky třeba v baráku červenou. No tak taky bych to takhle všechno dělal, jenže já nemám extra VIP. No to máš blbý, tak si ho kup. Já ho nechci. Ale já nemám enchant, já si ho potřebuji postavit. Já ho postavím na tom ostrově a postavím si tam nether pevnost
a udělám tu čestku. Já ti vedle, tady někde, jak máš ty pece, tak já tu udělám automatickou vypíkárnu a vypeču ti tam. Jo, počkej, jo, vypeču ti tam hodně. Hele, je teď reklama nebo není? Zda, ale co to víte? Co to je? Já jsem se, že čumíte na hordu. Já nás nebude ti vadit, když vedle tvýho baráku postavím automatickou vypíkárnu a vypeču ti tam hodně stone, teda hodně toho netherbricku. No jim to úplně prdel. A já to peču pro tebe. Co jo, co je? Hovno. Já se koupat nebudu. Nebudu. Skladní piču. Or, vážně na to nebaví. Už je to ostavený pro dnešek moc. Šel bych si zabojovat. To víš. Těvá bych tak bral červenou volnu. Ty vole, mě poser. Mě z 30. levelu na meči padnej kohří z 2. Ale není to tak špatný, když to tak vezmu. Protože já potřebuji kůži a kůže je na spawnu. Doufám, že tu mají krávy, že ty nemají prasat. A oni tam mají prasat asi. No prdele, protože tu nemůžou mít krávy. Co? A kdy? A proč? A kdy? Ty jsi chlupatý. A kdy jdeš? A kdy jdeš? Já nepůjdu první. Ne. No. Uřňávně se, jo. Jak chceš mít s kořistí dvojkou, mě se vůbec nebaví. Tyba, tu je to zalagovaný jako spíš. Uřňá, už mě to nebaví, čus. Jo, zabil jsem se, super, čus. Já to jako myslím čus. Ne, prosím. Čus. Ok, takže konec. Takže se portujeme na home stavbe. Aha, vůbec mi to nepíše. Home stavba. Čus. Ok, odepíšeme mu. Čus. Tak. Dobře, to už jsme odepsali. Zletíme nahoru. Půjdeme do našeho úžasného. Ne, tady skončíme epizodu. Nebo epizodu další z Checkcraftu. Takže se mějte fanfárové, doufám, že jste si to na to díl užili. Jestli ano, zanechte like či odběr. A mějte se fanfárově, co už jsem říkal. A doufám, že se vám líbí můj barák. Jestli ano, dejte like. Jestli ne, dejte dislike. A jestli se vám líbí natolik, že je prostě super, tak napište do komentářů. I dost chce točit live stream. Ne, chci vás pozvat. Teda, chci říct, že jestli chcete livestream, nedělá mi to problém, takže jestli do popisku chcete livestream, tak napište do popisku livestream a nebo livestream napište a já vám ho splním vaše požadavky. To bych ještě pak natočil informační video, kdyby ten livestream měl vyjít a nevím jestli, a nebude záznam na YouTube, protože to by byl strašně moc velký. Jo, takže proto, bude to tak hodinka, možná hodinka a půl, kde bude s livestream s Jeňasem 100% a možná i s Romanem. Takže proto se lidi mějte fanfárově a čau.